Tak, dobrý den. Je 10.01 a já bych vám chtěl popřát pěkné dopoledne a přivítat vás na dnešním webináři, který je na téma dotační příležitosti v oblasti čisté mobility. Na úvod bych vám chtěl taky poděkovat, že jste se přihlásili v tak hojném počtu. Moje jméno je Daniel Trubela, jsem součástí týmu tady u nás v Deloitte, který se zabývá poradenstvím v oblasti veřejné podpory, ať už to jsou dotace, investiční pobídky nebo různé daňové zvýhodnění, například v podobě daňového odpočtu na výzkum a vývoj. Tady na mě můžete vidět kontakt, ať už telefonní číslo nebo e-mailovou adresu. Určitě po semináři se na mě můžete obrátit s vašimi dotazy nebo s žádostmi o konzultaci, budu určitě moc rád. Pokud byste chtěli přece jenom i v průběhu toho webináře poslat nějaký dotaz, tak určitě můžete formou chatu a já se pokusím na ty dotazy zodpovědět na konci webináře, pokud nám zbyde nějaký čas. A v opačném případě se s vámi určitě rád spojím, ať už po telefonu nebo po e-mailu. Tak proč jsme si vlastně vybrali témata tady toho webcastu Cesta k čisté mobilitě? Myslíme si, že se jedná o téma, které v současné době globálně rezonuje napříč společností. Určitě zaznamenáváte různé zprávy v médiích, ať už na internetu, v televizi a tak dál. Já bych se nebál říct, že se jedná o, nebo to téma elektromobility nebo čistá mobilita. Pod tím označením čistá mobilita samozřejmě nejsou jenom elektromobily, ale jsou tam i další alternativní pohony a paliva, jako například vodík nebo CNG. Tak já bych se nebál říct, že se jedná v současné době už o takzvaně jako rozjetý vlak, který si myslím už nezastaví a naopak bude i nadále zrychlovat. A veřejný i privátní sektor, ale i jednotlivci budou muset v následující, řekněme, dekádě na tento trend nějakým způsobem zareagovat. Čistá mobilita, co se týče Evropy nebo Evropské unie, tak je začleněná do kontextu takzvaného Green Deal, neboli česky zelená dohoda pro Evropu, což je takový soubor politických iniciativ Evropské unie, jejichž hlavním cílem je dosáhnout toho, aby Evropa byla v roce 2050 CO2 nebo uhlíkově neutrálním kontinentem. Tady ta zelená dohoda pro Evropu obsahuje i plán s označením Fit for 55 s vyhodnocenými dopady, jejíž cílem je právě snížit emise skleníkových plynů Evropské unie do roku 2030 o 55% ve srovnání s rokem 1990. A jedním z aspektů toho, jak toho dosáhnout, je i právě čistá mobilita, automobily na různé alternativní pohony, ale jak jsem říkal na úvodu, tak je to primárně teda vnímáno v kontextu elektroaut. Jak jsem říkal taky, že všichni na to budeme muset nějakým způsobem zareagovat, tak automobilový průmysl už na to zareagoval a největší evropské automobilky už deklarují ukončení výroby automobilů se spalovacím motorem. Například Ford, co se týče teda Evropy, evropského Fordu, tak deklaruje ukončení výroby spalovacích nebo automobilů se spalovacím motorem od roku 2026. Volvo například rok 2030, Audi rok 33 a Hyundai a VW v roce 2035. Já si na začátek neodpustím pár čísel. Aby jsme to trošku zasadili do kontextu. Vlastně po silnicích na celém světě jezdilo ke konci loňského roku přes 10 milionů elektrických aut, což znamenalo meziroční nárůst o více než 40%. A podle Mezinárodní energetické agentury se loni prodalo více než 3 miliony různých bateriových vozidel nebo plug-in hybridů.
A letošní rok má mít ještě výrazně vyšší čísla, kdy agentura Bloomberg předpovídá, že v letošním roce, v roce 2021, by měli zákazníci celosvětově pořídit až 4,5 milionů automobilů s různou variantou elektrického pohonu. V České republice je ten obrázek možná, není možná tolik optimistický. Čistě elektrických vozidel se u nás v Čechách loni prodalo 3262 a předpoklady jsou, že by měl ten růst toho prodeje postupně navýšit až na 35 tisíc kusů v roce 2030. Pokud to stáhneme k průměrné velikosti domácího trhu s automobily za posledních 5 let, tak by to znamenalo tržní podíl cirka 14%. I když započteme různé hybridní varianty automobilů, tak e-mobilita se v České republice rozvíjí výrazně pomaleji, než se očekávalo v tom celoevropském měřítku. A například střední scénář Národního akčního plánu Čistá mobilita počítá zhruba se 220 tisíci čistými elektromobily na českých silnicích na konci dekády do roku 2030. Jedním z těch problémů nebo těch důvodů, proč to tak je, tak je možná i to, že v tuzemsku doposud chyběla nějaká výraznější státní podpora, protože automobilky, které hrají o ten průměrný emisní limit za auta dodávaná na evropský trh, které jim ke splnění těch norem pomohou, tak víme, že prodávají spíše v zemích, které mají větší dotační příležitosti pro nákup těch automobilů i související infrastruktury. A takže nejenom ty přísnější ekologické normy, jak jsem mluvil o tom Green Dealu a Fit for 55, ale i ta státní podpora má velký vliv na rozšiřování e-mobility. Když se zase vrátím k pár číslům od Mezinárodní energetické agentury, tak ty výdaje na nákup elektroaut byly v loňském roce až 120 miliard dolarů, přičemž vlády utratily za přímou podporu, tedy dotace, pro těchto prodejů nebo i různá daňová zvýhodnění 14 miliard dolarů z těchto 120 miliard dolarů. A jak můžete vidět na tom slajdu, tak pro Českou republiku je v následující dekádě připravena celá řada různých, ať už dotačních programů, fondů z klasických strukturálních fondů Evropské unie, tak jsou tady i úplně nové fondy, jako třeba fond obnovy, který by měl nějakým způsobem reagovat na tu situaci po pandemii COVID-19, nebo je to modernizační fond, který je zase zaměřený na ten přechod k nízkouhlíkovému hospodářství. A můžete vidět, že pro Českou republiku je teda v tom období 21 až 27 připraveno více jak 1 bilion korun ve formě dotací. Když to zasadíme do kontextu té čisté mobility nebo e-mobility, tak Ministerstvo průmyslu a obchodu předpokládá, že pro to období 20 až 27 je ta podpora v následujícím rozsahu. Z toho operačního programu Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost, který nahrazuje ten stávající operační program OPPIK, o kterém jste určitě celá řada z vás slyšeli, tak pomůže podnikatelům právě na nákup elektromobilů, LNG kamionů, dobíjecích stanic, a to částkou půl miliardy až 1 miliarda korun. Další operační program Doprava, tak ten poskytne na veřejnou dobíjecí infrastrukturu zhruba 6 miliard korun. Jako další zdroj peněz přibude ten takzvaný modernizační fond, z něhož by mohlo jít až 5 miliard korun na modernizaci dopravy v podnikatelském sektoru a dalších necelých 8 miliard na modernizaci veřejné dopravy. Samozřejmě výstavbu infrastruktury i pořizování vozidel na alternativní paliva
Potom podpoří i ten fond obnovy, o kterém jsem před chvílí mluvil, a to bezmála 5 miliardami korun. Tak cílem tady toho webcastu by dneska mělo být to, vám pomoci se tady v těch různých programech, fondech a různých zdrojích finančních prostředků, které do té čisté mobility poputují, se nějakým způsobem zorientovat, protože médii prochází nejrůznější tiskové zprávy, kolik miliard půjde do elektromobility, do nabíjecích stanic, právě v kontextu těch různých programů a fondů. A my jsme si říkali, že by bylo fajn pro vás, pro posluchače, se pomoct tady v té problematice zorientovat, připravit si třeba i nějaké jako akční plány, akční kroky, jak dál postupovat a být zkrátka na to připraveni. Tak, tady ta moje prezentace bude rozdělena teďka na takové dvě velké části. Ta první část se bude týkat právě podpory nákupu přímo těch vozidel na alternativní pohon. Určitě nemáme ambici se tady nějak zabředávat do těch detailních informací a parametrů těch výzev. Za prvé by to pro vás bylo vyčerpávající a za druhé naprostá většina těch programů a výzev tak je v současné době pouze v přípravě a jejich začátek se odhaduje až někdy na rok 2022 v průběhu. Když se teďka podíváme na ty nejrůznější fondy, které budou k dispozici, tak tím prvním je ten operační program technologie a aplikace pro konkurenceschopnost, neboli OPTAK, s tím, že ty informace, které jsou uvedeny tady v této prezentaci, tak vycházejí z parametrů obdobných výzev, které byly v tom předcházejícím operačním programu OPPIK, kde byly právě podpořen nákup elektromobilů, jak vidíte, různých kategorií od motocyklů až po nákladní automobily. Nejenom teda elektromobily, ale i různé varianty hybridní, ať už čistý hybrid, kde spolupracuje spalovací motor s tím elektrickým, nebo třeba i ten EREV, což je teda varianta, kdy ten spalovací motor slouží přímo jenom k nabíjení té baterie a k tomu elektrickému pohonu. Tady v tom OPPIK byla ta veřejná podpora 25 až 30% dle typu toho elektromobilu. Bylo to tam právě různě odstupňováno podle těch jednotlivých kategorií. U těch dalších typů alternativních pohonů to bylo 35 až 40%. V tom obtaku, který nás teďka bude čekat, tak tam nejspíše budou oprávněnými žadateli malé a střední podniky, což jsou tedy podniky do 250 zaměstnanců a s největší pravděpodobností i společnosti se střední tržní kapitalizací, což jsou takzvané midcap, do 3 500 zaměstnanců. A jak už jsem říkal, ty první výzvy jsou naplánovány někdy v průběhu roku 2022. Tím dalším možným kanálem, odkud čerpat finanční podporu, tak je takzvaný modernizační fond. To je zase úplně nový fond, který, jak už jsem říkal, vzniknul jako podpora přechodu českého hospodářství k nízkouhlíkovému. Tady ten fond je financovaný z prodeje emisních povolenek. A opět zde budou moci žadatelé žádat o podporu na nákup ať už osobních, užitkových, nákladních automobilů s různým alternativním pohonem, ale taky například i na pořizování drážních vozidel s alternativním pohonem.
Zde je ta plánovaná podpora vyšší než v Optaku a bude činit 30 až 80 % z nákladů na pořízení těch vozidel. Co se tady liší od toho OPTACu, tak je to, že žadateli můžou být podniky všech velikostí a dle toho, jak je ten programový dokument toho modernizačního fondu v současné době nastaven, tak by primárně měly z těchto prostředků čerpat pražské firmy. To je ten zásadní rozdíl, to jsem nezmínil u toho OP, tak ten nebude určený pro pražské firmy, takže si to tady ty dva fondy mezi sebe takhle rozdělí. A tím třetím fondem nebo programem, tak je Národní plán obnovy, který tady by měl podpořit a akcelerovat české podniky a českou ekonomiku v tom popandemickém období, když pokud sledujete média, tak teďka se nám ty čísla trošku horší, ale nechci určitě malovat čerta na zeď. Ten Národní plán obnovy, zde zatím víme, že by měl být zase podpořen nákup osobních i nákladních aut, ale i jako dalších kategorií. Zde by mohly firmy žádat o dotaci až do výše 40% z ceny toho vozidla a minimálně pak 250 tisíc korun na jeden vůz. Ten Národní plán obnovy tady z těch třech fondů je, řekněme, nejaktuálnější. Zde očekáváme, že by ta výzva měla být vyhlášena první tady z těch třech a s tím, že s největší pravděpodobností se to asi už nestihne v letošním roce, ale očekáváme, že by ta výzva tady do toho Národního plánu obnovy na elektromobilitu měla být vyhlášena, řekněme, v prvním kvartále roku 2022. Tak samozřejmě pořízení těch vozidel na elektřinu nebo na alternativní pohonný je jedna strana té mince. Celý ten trend e-mobility by samozřejmě nefungoval bez související infrastruktury v podobě nabíjecích stanic nebo plnících stanic, když se teda budeme bavit o těch dalších variantách alternativních pohonů. Na českých silnicích postupně přibývají další a další elektromobily a s tím právě rostou i nároky na tu dobíjecí infrastrukturu. Ta síť veřejných stanic si udržuje mírný předstih před tím nástupem elektromobilů. Ideální stav je takový, že na 10 elektromobilů by měla být přibližně jedna dobíjecí stanice, což se zatím daří, ale pokud by s tím rozvojem elektromobility nesouvisel i nebo nereagoval by na to i rozvoj té dobíjecí infrastruktury, tak by se samozřejmě tenhle poměr mohl rychle změnit. Nejde jenom o veřejné dobíjecí stanice, ale elektromobilisté, když to tak řeknu, tak ty z 80%, přibližně z 80% nabíjejí svá auta buď to doma nebo v práci. A pro ten rozjezd e-mobility je teda klíčová nejenom kromě těch veřejných dobíjecích stanic, které jsou teda relevantní spíše při nějakých dalších cestách, dalším přijíždění, tak právě i infrastruktura v sídlech firem a v rezidenčních lokalitách. Tak. Když se zase postupně podíváme na ty fondy a programy, odkud můžou firmy čerpat na rozvoj té dobíjecí infrastruktury, tak tady máme opět ten modernizační fond, který bude mít, řekněme, dvě části nebo dva podprogramy.
Jedna z nich se bude týkat veřejných nabíjecích stanic a jedna právě těch podnikových nabíjecích stanic. Zase můžem vidět, tady se v podstatě liší ty dva podprogramy, když to tak označím, tak se liší v tom, že tam výstavba infrastruktury podnikatelských subjektů bude sloužit pouze a jenom tomu podnikatelskému subjektu a jeho flotile aut. A ty veřejné dobíjecí stanice, ty budou samozřejmě pro všechny. S největší pravděpodobností ta podpora, ta intenzita té podpory bude činit 30 až 80 %. Zase to bude v závislosti na velikosti podniku a na dalších parametrech, které budeme znát, až bude ta výzva nebo ten program vyhlášen. A jak už jsem zmiňoval u toho nákupu těch vozidel na alternativní pohon, tak dotační podpora z toho modernizačního fondu by měla být teda primárně určena pro Prahu. Pak tady máme opět Národní plán obnovy. Zde by měly být podpořeny dobíjecí stanice jak pro podniky, pro jejich podnikové využití, tak právě i v těch rezidenčních oblastech a v obytných domech. Tady bohužel parametry nějaké jako přesnější nevíme, ale měla by být ta výzva, jak už jsem zmiňoval, vyhlášena někdy na začátku roku 2022. Přičemž my tu situaci bedlivě sledujeme a čekáme na každou novou informaci. Tak, jako další možný zdroj podpory, tak tady máme opět ten OP tak. S tím, že by měly být podpořeny nabíjecí stanice opět pro nebo neveřejné dobíjecí stanice opět pro potřeby podnikatelských subjektů. Ty parametry jsou obdobné jako u toho nákupu samotných vozidel. Oprávněnými žadateli budou z největší pravděpodobností malé a střední podniky a podniky s tou střední tržní kapitalizací. Mimo samotného pořízení těch dobíjecích stanic, tak můžou být i různé jako související přístřešky a tak dál, bateriové úložiště a fotovoltaika. Zde by opět měla být ta podpora 20 až 35 % v závislosti na velikosti podniku a opět to nebude určeno pro pražské podniky. Tak ten další operační program je zaměřený čistě na veřejné nabíjecí stanice. Je vyhlášený ministerstvem dopravy z operačního programu Doprava. Tady můžete vidět, že bude podpořeno jak pořizování rychlých nabíjecích stanic, tak i těch pomalých nabíjecích stanic do toho výkonu 22 kW. S tím, že se jedná o větší projekty, řekněme, kde těch dobíjecích stanic bude víc, vytvoří nějakou souvislou infrastrukturu a zde bude maximální možná intenzita veřejné podpory až 70%. Jo, s tím, že zde by měla být ta výzva vyhlášena už na podzim letošního roku. Uvidíme, jestli to ministerstvo dopravy stihne. Tak tady ještě možná u té dopravy a u veřejných nabíjecích stanic, tak bych rád ještě zmínil celoevropský program dotační CEF, který je řízen přímo Evropskou komisí, respektive Evropskou výkonnou agenturou pro klima, infrastrukturu a životní prostředí. Ten by měl sloužit pro budování a modernizaci dopravní sítě, s čímž teda úzce souvisí i budování té
té nabíjecí infrastruktury. V současné době se rozjíždí takzvaný CEF 2, což je program, který je připravený na období 2021 až 2027. A tady ten program je opět relevantní pro velké poskytovatele, kteří plánují vybudovat nějakou celou komplexní síť dobíjecích stanic. Tak, to byl velice stručně takový přehled toho, co se chystá, jaké jsou ty zdroje možného kofinancování pro rozvoj e-mobility nebo obecně mobility na alternativní pohon, abyste si udělali takový obrázek, z čeho všeho bude možné v tom následujícím období v roce 2022 a dál čerpat ty finanční prostředky. Samozřejmě ten přechod na alternativní pohony nebo na elektromobilitu, tak je určitě v řadě firem komplexní věc v tom smyslu, že vybudovat ať už tu infrastrukturu související, ty nabíjecí stanice v areálu společnosti, tak není jednoduchá věc určitě a samozřejmě i ten přechod té firemní flotily na elektromobily nebo na další alternativy, tak je komplexní záležitost. My samozřejmě, kromě toho, že jsme schopni vám nabídnout asistenci, co se týče získání té finanční podpory ve formě dotací, tak samozřejmě naši kolegové z konzultingu jsou připraveni i poradit, pomoc s celým tím plánem, jak tady ten přechod provést elegantně a efektivně. Co se týče těch našich služeb, toho dotačního poradenství, tak nebál bych se říct, že ta služba je komplexní od A až do Z. Je to právě identifikace, na začátku je to určitě ta identifikace těch hodných dotačních příležitostí, protože vidíte, že těch fondů a programů je celá řada a ne pro každou společnost se hodí ten který program, takže je potřeba si na začátku jasně definovat ten projekt a potom ho správně napasovat na ten vhodný dotační program. Dále samozřejmě můžete počítat s naší asistencí, co se týče přípravy té samotné žádosti, procesu hodnocení a potom samozřejmě schválením té dotace, tak my rádi říkáme, že to je sice velká radost, ale ta pravá práce jako teprve začíná, protože samozřejmě i v průběhu realizace toho projektu je třeba dodržovat celou řadu pravidel. Ten majetek pořízený z dotace nad určitou sumu je zpravidla třeba pořídit prostřednictvím výběrových řízení a tak dál. Jakmile je teda dotace schválená, projekt je zrealizovaný, kdykoliv může přijít kontrola z různých orgánů, z různých institucí, na to je třeba být taky připraveni a samozřejmě můžete počítat s naší asistencí i v tady tom ohledu. Takže pokud plánujete ať už pořízení elektromobilů nebo související infrastruktury nebo ideálně obojího, máte nějaký plán v hlavě, určitě budeme moc rádi, když se nám ozvete, prokonzultujeme vaše možnosti a potom samozřejmě budeme mít oči do kořán a jak jsem říkal, většina těch výzev je plánovaná na rok 2022, takže budeme hlídat ty vhodné příležitosti a
A v ideálním případě vám pomůžeme se zpracováním té žádosti a s celým tím životním cyklem toho projektu. Takže se určitě neváhejte ozvat, pokud vás toto téma zajímá, a můžeme to probrat. Tak já si na závěr ještě si dovolím takovou pozvánku, jak jsem na začátku zmiňoval, tak pro Českou republiku je v té následující dekádě připravená celá řada těch různých operačních programů a dalších fondů, které by měly směřovat do české ekonomiky a českým podnikům. Tady můžete na tom slajdu vidět, že ta paleta je opravdu široká toho, co se chystá. Když se pozastavím u toho Národního plánu obnovy, který je teďka nejaktuálnější, který by se teďka měl v nejbližších měsících rozjet, tak moji týmoví kolegové Martin Schindler a Kateřina Fraňková budou mít příští týden, tuším, že příští středu, budou mít celý samostatný webinář tady na to téma. Určitě, pokud vám přišla pozvánka tady na ten webinář, co se týče elektromobility, tak vám určitě přišla i pozvánka na ten webinář o Národním plánu obnovy. Pokud ne, můžete se podívat na naši webovou stránku akce.deloitte.cz, kde uvidíte nejenom webináře, ale všechny akce, které Deloitte chystá. A pokud by vás to téma, ať už Národního plánu obnovy, nebo i dalších programů a fondů, které jsou tady zmiňovány, zajímaly, tak určitě neváhejte, ozvěte se nám a my se s vámi rádi spojíme. Tak, já bych vám v tuto chvíli chtěl mockrát poděkovat za vaši pozornost. Ten kontakt na mě byl uvedený na prvním slajdu, ale pokud jste třeba v kontaktu tady u nás v Deloitte s nějakým z mých kolegů, tak se určitě ozvěte klidně jemu, on nás propojí a budeme rádi, když od vás dostaneme nějakou zpětnou vazbu a budeme si moci povídat o vašich plánovaných projektech a o možnostech, jak je financovat z veřejných zdrojů. Tak ještě jednou díky a já vám popřeji pěkný zbytek dopoledne a budu se těšit zase při nějakém dalším webináři nebo při další akci naslyšenou nebo naviděnou. Naschledanou.